Přátelé, já vás zdravím. Je vidět, že tohle pivo mi evidentně chutná. Protože když si to spočítáme, tak tady je 1, 2, 3, 4, 5. To už je sedmý tohleto. Sedmá volba sládku, já to tady jen sem takhle zastrčím. A tady jsou toho stolu, co teď nikdo nesedí. Tak tam seděl pán a občas se na mě podíval, až jsem si potom říkal, ty vole, jako na mě lidi takhle nekoukají nějak, jako, jo, říkám, proč na mě kouká pán? Tak jsem nic neříkal, pil jsem si to svoje pivo a on se mě potom zeptal, jestli nejsem slavný youtuber, tak říkám, slavný ne, ale youtuber jsem. O, a dozvěděl jsem se, že tady pán na mě kouká. Dneska se fakt daří, dneska mi to pivo chutná. Jo, ale pán nechce být na videu vidět, tak jsem udělal takový kompromis, že akorát takhle jsem ho pozval, ať si přisedne ke mně ke stolu. A tady je jeho pivo, vidíte jeho ruce, ale říkal, že ani kdybych se ho na něco ptal, takže nechce ani odpovídat. No prostě takový jsou lidi dneska, jako ne každý chce být jako medializovaný, jo. Ale takže já bych to řekl asi tak, že i takovýchhle lidí si vlastně vážím, který sice od něj prej nemám ani odběr, nedal mi odběr, nepíše mi tam žádný komentáře, ale občas se na něco podívá. A zaplať pánbu i za takový lidi, i když samozřejmě mám radši lidi, kteří mi odběr dají. A nejvíc si vážím lidí, kteří mi napíšou i komentář. Protože to zase ten YouTubeový systém někam vyhodnocuje a někam ty lidi protlačuje potom dál. Ale zaplať pánbu za to. Tak lidi, mějte se krásně a čau.